Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, no a dneska opět po docela dlouhý době se vracíme k sérii hashtag MemeTanky, kterou jsem započal před, myslím si, že už to je asi pár měsíců. Bohužel se mi nějak do té série nechtělo se vracet, ale to se změnilo dneškem, kdy jsem si řekl, mohl bych. A mohl bych udělat Lupuse. Další meme stroj, meme tank, vymyšlený tank, tank na motivy seriálu Valkyria Chronicles, nepletuli se, který v té hře by vůbec nemusel být, ale z nějakého důvodu tady prostě tyhle ty tanky máme. Tanků z Valkyria Chronicles seriálu mám jich tady několik a proč vlastně dělám toho Lupuse? Je to asi týden zpátky, kdy na mě vyskočila v garáži Oferka. Prostě nabídka, taková ta pop-up oferka, podobná jako tady, kde se si mohli koupit buď všechny ty tanky dohromady, mezi tady ty tanky patří, myslím si, že ještě Nameless a Edelweiss a Hafen, možná ještě Vulcan, nepletuli se. A když tady ten bundle jako vyšel, tak zrovna to bylo nějak uprostřed týdne, nebo po víkendu, a já jsem nechtěl tady to videjko prostě vydávat jiný než v neděli. Takže se to cca o týden posunulo a teďka tady projedeme teda různé tady ty Valkyria Chronicles tanky a dneska začneme teda právě tím Lupusem. Je to pravděpodobně jeden z nejzajímavějších strojů z tady té Valkyria Chronicles série. Je to daný tím, že to je hevina, která má 12 stupňů deprese, což je za mě asi nejklíčovější vlastnost tady toho stroju. Stroje. Má IS-kový dělo klasických 175 pene, což na 8 hevinu není zas tak úplně špatný. Samozřejmě v 8 budete trošku strugglovat, protože máte ty klasický ruský 217 APCR, jako má třeba IS-ko, jako má třeba IS-6 na loupené dělu a teda a teda. Celkově nabídne 13 sekund, 18 DPM, gunhandling nic moc, disperze nic moc, aim time nic moc, ale je to prostě 120 mm dílo. Takže na to je třeba brát zřetel. Co je u tohoto tanku opravdu velký problém a u málo kterého tanku jsem pocítil, že zvednutí děla nahoru může být opravdu problém, pokud nemáte dostatečný stupně. A u tohoto stroje to tomu tak je, protože vy máte sice 12 stupňů sklopení dolů, ale jenom 5 stupňů sklopení nahoru. Ve strašných situacích nejste schopni zvednout dílo na nějaký tank, na nějaký vyvýšený pozici, na nějakým kopci, třeba na dolech nebo něco takového. Takže na to je potřeba brát nějakým způsobem zřetel a myslet na to a případně si nějak pomoct terénem, najet na nějaký kopeček, protože i s terénem se dá pracovat, že jo, terén, map jako takových, když ho správně využíváte, vám může pomoct ještě vlastně uměle měnit váš sklon anebo naopak náklon nahoru. Co se vybavení týče, vidíte ho na obrazovce, Enhanced Gunlaying Drive, Vertstab, HPčka, Toolbox, vylepšený moduly, samozřejmě optika, engine, akcelerátor a consumable delivery system, ať mám rychle opravy atd. A to si myslím, že je tak nějak to nejdůležitější, co se vybavení toho tanku týče. Co se armoru týče, ten armor je zajímavý, máte 140 na věži, ale vidíte, jak je ta věž koncipovaná, v podstatě celý předek je gun mantlet, takže ta věž vám úplně skvěle ještě napomáhá právě ta 12 stupňová deprese děla. Vy jste velmi dobře schopný hrát hull down, hrát ho efektivně, v takovýchhle situacích máte docela dobrý armor. Máte takřka neprůstřelný vrchní plát, protože vidíte, že ten vrchní plát je skoro naležato. Na tom vrchním plátu je 104 mm, takže tam v podstatě vůbec nemusíte řešit, tam nestřílet. Co je samozřejmě velký problém, tak je tato obrovská vana, která má taky 104 nebo 104, ale ta vana se dá perfektně schovat právě díky těm 12 stupňů deprese. Na boku máte taky nějaký armor, jste schopni něco málo vysadit, skrepovat, protože jste 7, budete potkat 6. Proti 6 jste schopni mít docela dobrý armor, naopak proti některým 8 už zas tolik ne. Jenom ještě pohyblivost se nezmínil, tak co se pohyblivostí týče, 36 dopředu, 12 couvačka, žádná ultra sláva, jste taková středně pohyblivá hevina. Not great, not terrible. Takže tak. Dáme si nějakou bitvu s tím Lupusem, ať si ukážeme jeho performance v bitvě, nějakým způsobem jeho gameplay. V popisu videa případně můžete najít ještě detailní rozpis vybavení. Teďka jsem začal nově do každého videa o nějakém tanku dávat pod video do popisu vybavení, takže pokud jste třeba skipli tady tu část, kde jsem mluvil o tom vybavení, nebo se k tomu chcete později vrátit, tak vám jenom tady dávám vědět, že v popisu máte hezky vyznačeno, co na tom tanku vozí. Jinak v popisu také nalezete všechny potřebné odkazy, Instagram, náš komunitní Discord, kam se doporučuji připojit, a taky můj e-shop touchgear.cz, kde stále je k dispozici můj merch, takže pokud to si chcete na první týden školy pro Slováky, na druhý týden školy pro Čechy udělat radost, být pořádně ve štílu a mě tím pěkně podpořit, tak tohle je jedna z nejlepších cest. Tak, a teďka už k bitvě. Himmelsdorf, pojedu tady do uličky, to je podle mě asi nejlepší play, mají 3 heaveny, jsem top tier, což je určitě dobrý vědět. No, tady hnedka vidíte tu pohyblivost. Ten stroj, ačkoliv nemá úplně dobrou maximálku dopředu a couvačku, tak ale docela rychle se otáčí. Já se tady doměřím, vidíte, že ten aim tam je dlouhý, ale to otáčení do strany není vůbec zas tak pomalý. No a tady vidíte prostě, on se mnou neudělá nic v této pozici. On se mnou neudělá vůbec nic, já tu mám prostě 12 stupňů deprese. On mi vidí tohle, jo, tady prostě já můžu stát, klidně se dá takhle ruce za hlavu a palcem u nohy klikat na fire button. Teda, tady mě probil, ale to je reálně dobře, protože aspoň si ukážeme kam. Kde je ta penetrace? Nevidím tu penetraci, buď to je nějaký buglí, nebo jsem ji prostě přehlídl. A v komentářích se určitě najde někdo, kdo si toho všiml, takže mi to tam napíšete. Tak mám nabitý vykřičníček, rána za 500, děkujeme za ní. No a koukám, že koleje nám docela protekly, to není vůbec dobrý. No ale já využiju toho, že mám 12 stupňů deprese a schovám se semka do toho dolíku, do té jamky. Ten Sherman mi tady nabídne hečko, tak já se teda nezlobím. Hečko má, nepletu se, 500 nebo dokonce 515 alfů, to znamená, jste schopni rolovat opravdu krásně. No a ta gundeprese, tady to je krásně vidět, jo. Vy to dílo vohnete fakt až skoro na zemi, takový lupus vysavač. Není to tak dobrá deprese jako například Dickermax nebo Studer Emila, ale ta deprese je jedna z nejlepších ve hře. Tak jsem tady snapshot, ok, tak tu ránu jsem upřímně, zcela upřímně nečekal, že proměním. No a tady ta bitvačkov, to nevypadalo úplně dobře kvůli tomu přejezdu na druhé straně. Tak bude ještě docela v pohodě, já si tady dám kill. Bohužel, jo, to byl gold, byla moje chyba, já jsem se omylem překlikl, já jsem chtěl nabít APčko, omylem jsem tahil golda. Tady jsem se připravil o kill úplně zbytečně, mojí chybou, nevadí. Ale tady má nabitý vykřičníček, bohužel nepadl. Sherman to má spočítaný a ten Tigr. Možná si pro něj stihnu dojet, možná stihnu i killshot, pokud jo, už mám nějaký damage, možná by to mohlo být i MK, což by bylo určitě příjemný. Já dávám ránu, můj první kill a je tam nějakých 3600 damage. A to není úplně špatný na to, že ten tank předpokládám nemá úplně hodně lidí, nebo ne úplně hodně lidí ho hraje, protože jako proč. Tak, by to možná mohla být minimálně jednička. Je to teda dvojka, ok, je vidět, že tady ten stroj šel koupit před nedávnou dobou a některý lidi s tím opravdu hrajou. 3600 damage. Docela pěkná hra, byla to ta druhá třída, což vůbec nevadí, ale 1000 base expo je málo. Škoda, tam ten killek mi utekl, to bylo trošku unlucky. Ale 100 000 zárobek, což se mi na tenhle ten účet velmi hodí. A tady já jsem nechal cca hodinku před natáčením videjka vrátit nějaký meme tanky, ať máme co natáčet příští týden a celkově další týdny. Takže jsem nechal vrátit Predátora a za chvilku mi ještě v garáži popne Vindicator. Takže na ty se pravděpodobně můžeme podívat třeba příští týden, třeba na toho Vindikátora. Takže tak, tohle to byl Lupus, co se týče statistik. Nevím, jestli to je tím, že jsem měl štěstí na týmy, nebo tím, že ten stroj je možná trošičku nevybalancovaný, pokud jste top tier, ale mám s ním 11 bitev, 100% winrate, dokonce bez chaty. 11 bitev, 100% winrate, 2500 damage, nejsou podle mě vůbec špatné statistiky na sedmičku. A ne, není to bot matchmaking, ano, natáčím to na svém hlavním účtu, protože na Jarískovi tyhle ty tanky nemám. Z jednoduchého důvodu, Jarísek není sběratelský účet, Jarísek je performance účet. Sběratelský účet je tady ten, takže tak. Tohle by byl teda Lupus, relativně zajímavý tank, ačkoliv já sám nejsem vůbec fanoušek tady těch vymyšlených ptákovin, tak ten stroj je docela zajímavý. Hodně se mi na něj líbí těch 12 stupňů deprese a celkově to, že je ten tank docela agilní. Ta pohyblivost není vůbec špatná, to dělo má špatný handling, ale není to zas tak strašně na blízké vzdálenosti, pokud jste schopni se doměřit, jste schopný zpravidla trefit a samozřejmě může vás to dělo někdy trošičku podělat, ale to je hold daň toho, že to je velký kalibr. Takže tak, pokud bude někdy v shopu a chcete nějakou speciálnost, tak je to jeden asi z nejlepších strojů z tady těch Valkyria Chronicles setů. Teď jsem se dal omylem Hafena do primárních. Právě Hafen, Edelweiss, Nameless a Vulcan a Lupus, tak jsou tady ty Valkyria Chronicles série, jak jsem říkal na začátku, a tenhle ten je pravděpodobně nejlepší z nich, ten Lupus. Takže tak, v popisu teda naleznete vybavení na ten tank a do budoucna v každém videu o každém tanku naleznete v popisu vybavení na ten tank, všechny potřebné odkazy taky, a já už vám jenom poděkuju, že jste koukali na tohleto videjko. Pokud se vám líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru a za odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy, jako například dnešní večerní stream, kde si dáme Tech 3 linii na Kranwagen. Tech 3 lineový streamy byly obecně jedny z nejlepších, nejúspěšnějších na tady tom mém YouTube, takže doufám, že se vám tady ten streamec bude líbit. Jedna z mála liní, která je kompletně v PBR, tak si zahrajeme nějaký pěkný tanky. Kdybyste nevěděli, co jsou Tech 3 linie stream, je to prostě stream, kde hrajou všechny tanky dané linie. Budeme hrát teda od týru 6, nechci hrát pětky. Ta šestka je takovej nejnižší týr, kam jsem schopný zajít. Níž než šestky to prostě už hrát nebudu, to se na mě nezlobte. Takže kdybyste chtěli, kdybyste se nudili večer, tak budu moc rád, když dorazíte. Už je tady na tom YouTube naplánovaný stream, takže hned po dokoukání toho videjka si ho můžete najít a kliknout tam na tlačítko nastavit upozornění, abyste o něj nepřišli. Tak jo, díky moc a vidíme se buď příště u dalšího videa, anebo na nějakým dalším streamu, třeba na tom dnešním večerním. Mějte se, zatím ahoj.